Tak hezký páteční podvečer vlastně. Respekt, že jste tady zůstali v ten čas. Nejste někde na chatě, byť to venkovní počasí tomu taky úplně nasvědčuje. My tady tedy v rámci Azure Global se teďka podíváme selektivně na jednu Azure službu. Podíváme se tady na Azure AI Search. Možná vás k něčemu zaujme, možná ne, to prostě nechám na vás. Já vlastně vám tady povím příběh, s čím jsme se potkali my při jedné z implementací téhle služby do našeho řešení. Povím vám vlastně, tedy, čeho jsme chtěli dosáhnout, jak jsme tu službu použili a vlastně jaký jsme nabyli zkušenosti. Proč jsme vlastně si vůbec vybrali AI Search. Podtitul je The Good, The Bad, And. Si znáte, jak to pokračuje, tak pojďme na tu první část, na to The Good. Pokud jste tady přišli dneska na lákání Azure AI Search, že v tom je to AI, je možný, že můžete odejít lehce zklamáni, protože vlastně je to pořád Azure Search, je to pořád jedna a ta samá služba, Azure Search, kterou Microsoft uvedl v březnu 2015, následně ji přejmenoval v rámci všech těch cognitive services na Azure Cognitive Search v říjnu 2019 a vlastně na podzim loni došlo k dalšímu přejmenování na Azure AI Search. Není to teda jenom jako prosté přejmenování, že by se nic nestalo, jenom se ta služba přejmenovala, ale z preview do produkce přišly nějaké služby v rámci AI, které tedy jenom lehce zmíním na konci, že Azure Search má, nicméně o nich to úplně nebude. Na Azure Searchi, který slouží k vyhledávání, ukážu tady na dalším obrázku, proč jsme se vlastně pro něj rozhodli a začali se o něj zajímat. Bylo to, že má jako strašně strmou a krátkou učící křivku. Jo? To má být tady ten obrázek, kterým jsem chtěl říct, že vlastně původně jsme si mysleli, že vlastně za dopoledne nebo odpoledne se prostě s tím Azure Search jako seznámíme, naumíme, naučíme a budeme ho používat. A fakt to tak jako bylo. Jo? A pak jsme zjistili, že jako nám něco uniká, něco nefunguje, tak jsme se teda to naučili líp a dostali jsme se někam k vrcholu. A pak už jenom takový malinký bobeček. Tedy jsme potom v Searchi chtěli ještě něco dalšího a zjistili jsme, že to nejde. A o tom to tady dneska bude. O té křivce, co to má a kudy vedla ta naše cesta. My čelíme takovému úkolu, že vyvíjíme e-shop. Není to e-shop pro zákazníky, to mi přijde, že je úplně jako běžný nebo čirý zoufalství implementovat, pro jako koncový zákazníky, ale je to B2B, tedy je to e-shop pro velkoobchodní dodavatel velkoobchodním a maloobchodním odběratelům s nábytkem. A co je to ten Azure Search? Proč ten Azure Search? Azure Search je nástroj, který nám funguje k vyhledávání jednak full textovýmu, takže tam nahoře je nějaký zadejte tři a více znaků, a jednak kompletně k navigaci vůbec jako v tom katalogu produktů, který typicky chceme někde filtrovat. Takže pokud tady mám nějaký šířka, hloubka, výška, takovýhle data, tak ty jako jejich zdroj pravdy máme někde v nějaký SQL-kový databázi. Ale myslím si, že kdybychom chtěli filtrovat a načítat data z databáze živě pro každého uživatele, jak tím webem prochází, a chtěli bychom je načítat z SQL-ka, tak by to bylo čirý jako šílenství zjišťovat, jako v jakých kategoriích je kolik produktů, co jak zaškrtávat a podobně. Takže pokud byste si asi odsud měli dneska odnést jednu věc, tak kdybyste něco takového měli programovat, tak si myslím, že to není dobrý nápad dělat Microsoftím SQLkem, ale je dobrý podívat se po nějaké jiné, jakékoliv vyhledávací službě, která je k tomu určena. I kdyby to nebyly jako tadyhle ty běžný a byly to speciality, který prostě dodává nějaká speciální firma, prostě živící se těmi produktovými katalogy a jim jako optimalizací. A vlastně Azure Search nám s tímhle vším dokáže pomoct a dokáže to řešit. Jsou i další varianty, než je Azure Search. Jsou řádově jiný, i když jsou všechny postavený na Apache Lucene. Nejznámější asi Elasticsearch, pokud jim taky používá třeba Elza.cz.
další Solar a oba jsou v marketplaceu. Azure Veeam, nejsou to tedy jako nativní služby, což jenom si je musíte jiným způsobem jako pořídit a taky jiným způsobem zaplatit. Oproti všem těm jiným službám je na tom Azure Search fakt strašně kouzelný to, že to je jako brutálně jednoduchý. Tu službu si prostě pořídíte, máte a nestaráte se o žádnou infrastrukturu, konfiguraci, hardware. To prostě nic takového neexistuje. Tak. Teď se mi přeskočil obrázek, nevadí. Základní představa asi toho Azure Search, který tady na tom obrázku je, myšlen, že jako uprostřed vlastně, je, že máme na začátku nějaká data a ty potřebujeme dostat do toho Azure Search, aby je měl, aby se s nimi dalo pracovat, dokázali jsme z nich vyhledávat. A data vlastně do toho Azure Searche můžeme dostávat buď to přes restový APIčko, který je k dispozici v nějakém JSON formátu, a aby to nebylo třeba pro nás, C-sharpový vývojáře, tak low level, tak je k tomu C-sharpový SDKčko a na to se tady dneska podíváme, téhle části se budeme věnovat. A druhý způsob, jak vlastně dostat ta data do Azure Searche, je použít indexer a data source. To znamená, že si v tom Azure Searchi normálně můžeme to naprogramovat, ale nemusíme. Můžeme v portále naklikat data source, nějaký zdroj dat z SQL, z Blob Storage a indexer. Prostě mechanismus, který ta data vezme a dostane je do toho Azure Searche bez jakéhokoliv kódu. Tato řešení trpěla historicky na to, že neuměla zapomínat. To znamená, pokud vám třeba zmizel nějaký blob, ze kterých se vlastně konstruovala ta data do Azure Searche, tak zmizel-li ten blob, nezmizely záznamy, položky z toho Azure Searche. Dneska už na tom má existovat podpora, mělo by to být řešitelné. V rámci toho pořízení těch dat, zejména tím indexerem a datasourcem do Azure Searche, ještě může dojít k nějakému enrichi, další operaci, která pomocí dalších služeb ta data obohatí, pročistí, vyřeší. A je to prostě jeden z dalších kroků, ke kterému dochází při tom zpracování nebo pořízení dat do Azure Searche. No a ten Azure Search je takový mozek, který ta data zpracuje a pak opět pomocí restového API, ke kterému opět máme C-sharpový SDKčko, budeme data načítat a filtrovat. Tak. Jaká struktura je v tom Azure Search? Jak jsou ta data reprezentována? Když tady říkám, že je můžeme načítat z Blob Storage nebo z SQL, to jsou řádově odlišné jako struktury, tak Azure Search se skládá z indexů. Index je prostě základní objekt, který nese data. Srovnáním s SQL serverem nebo SQL databází je index vlastně tabulka, která nese data. A v rámci toho indexu definujeme fieldy, tak jak definujeme sloupečky v SQLkových tabulkách. Takže mají nějaké pojmenování, mají nějaké datové typy a mají několik parametrů, které jim musíme nastavit. Stejně jako v databázích máme primární klíč, i tady máme nějaký klíč, povinně typu string. A co tady tak jako se většinou nastavuje z těch, v podstatě všechno. Jo. Řešíme, jestli podle toho sloupečku se bude filtrovat, jestli se podle něj bude řadit, jestli se podle něj budou stavit facety nebo facetovat a jestli u něj bude docházet k fulltextovému vyhledávání. Můžu samozřejmě všude zaškrtat všechno, ale budu se připravovat o nějaký výkon, který mi to ten Azure Search může dát, protože bude dělat víc, než je potřeba. Retrievable je údaj, ten první modrý sloupeček, který říká, jestli vůbec ten Azure Search nám může selektovat, jakoby vrátit ten údaj, což pak typicky třeba v produkci máme asi u jednoho tady sloupečku External ID a to je všechno.
Ještě to bude tady za chviličku v ukázce v kódu. Oproti tradičním těm SQL databázím, tak ta množina datových typů je tady řádově jakoby jiná. Takže jsou tady základní datové typy typu integer, string, double a boolean, nějaký možná datumový ještě. A pak je tady datový typ jako kolekce, tady ti několika hodnot, takže int 32 collection, double collection. A říká to, že ten jakoby ta jedna buňka ta může obsahovat pole čísel celočíselných nebo s plovoucí desetinou čárkou. Nejsou tady žádný floaty nebo jiný typy, prostě číslo máte jako double tady, nebo decimal, prostě to není. A pak to tady není v ukázce, ale pak to má ještě jakoby další datový typ a to je komplexní datový typ, což je něco typu adresa. Můžu tady mít field name typu doručovací adresa a fakturační adresa a každý z nich má svoje ulice, město, PSČ nebo co tam bude potřeba. A to můžou být relativně velký struktury. Jo. Třeba pokud by nám jeden řádek tady měl reprezentovat nějaké ubytování bookingu, tak tam můžu mít pak jako komplexní typy pro parametrizaci třeba pokojů, které jsou v takovém hotelu. No a už v portále máme možnost využít a filtrovat. Já jenom tady zatím bez C-sharpového kódu chci ukázat, jak taková query může vypadat, co s ním můžeme vyrábět a dělat. A na tom chci hlavně odlišit pojmy filtrování, tady ve smyslu filtr, který vidíme na čtvrtém řádku, a toho searche samotného, který je na prvním řádku. Takže search, tady jídelní stůl, hvězdička, kurzor mi to neukazuje, tak na řádku číslo 2 vlastně říká, že chceme, aby jsme filtrovali obsah takový, který bude někde ve svých datech obsahovat jídelní stůl, přičemž to stůl může pokračovat dál s tou hvězdičkou. A ten search field na třetím řádku nám říká, že nás to zajímá jenom ve sloupci name. Pokud tam budeme mít víc sloupců, které jsou filtrovatelní, searchovatelní, tak jenom ten name budeme teď prohledávat a říkáme, že chceme, aby v tom výsledku byly jenom takový, který obsahují všechna ta slova, tedy jídelní i stůl. Já-li bych tam any, tak mě zajímá jídelní nebo stůl. A další je tam řádek teda s tím filtrem, který ukazuje zase, že zase pro tu třeba navigaci v tom katalogu produktů filtruji jenom takový, který jsou v nějaký kategorii. To tady nevím. Tak tady filtruji takový, který jsou povolený pro web a jejichž cena, včetně DPH, je větší než 1000 a obsahují, a to je zase ukázka, že ta kolekce těch integerů můžu ji takhle filtrovat a říct, že mě zajímá tag, tedy kolekce těch integerů, takový, jehož aspoň jedna hodnota je tam -1. Prostě obsahuje v tom poli -1. Je to taková dost podivně zapsaná lambda, tak equ -1. Tak podporuje to stránkování, takže tady nějaký top, skip a vlastně count říká, že ve výsledku chci informaci o tom, kolik těch záznamů celkem je, i když jich dostanu jenom těch top, jenom těch 10. A tady ukázka výsledku je, že tady říkáme to, že se našlo 15 záznamů. Tady je těch 10, nebo my jich tady na obrázku vidíme jenom 5. A mají takovéhle skóre toho vyhledávání, toho searche, a jsou to takovýhle dokumenty, takovýhle hodnoty toho primárního klíče, který jsem si pojmenoval external ID, a je to, co mě zajímá podle toho selectu nahoře. Takže takováhle je logika toho, že vlastně ten filtr je ta hlavní podmínka, kde jsem, že jsem v kategorii, že chci produkty, který uživatel zadal, že mají být novinkou, to může být ten tag, že mají mít cenu nějakou, že mají být vysoký, široký nějak. A to bohatě stačí, jo? To prostě pokud se chci navigovat tím katalogem, tak nepotřebuju nic jiného než filtr. Ten search používám na to full textový vyhledávání, pokud ho potřebuju.
A ten Azure Search na to vyhledávání vlastně v podstatě nabízí tři vyhledávací funkce. Jednou nazývá autocomplete, nebo taky dokumentaci pak type ahead, která vlastně říká, nebo který dám tady podle toho obrázku, taky z dokumentace, kde navstupuje tvy a on mi říká ten autocomplete, co by tam jsme mohli tomu uživateli nabídnout jako inline na to, co tam má jako dopsat. Třeba když máš tabulátor, tak se mu to doplní, nebo enter, nebo něco. Pak má suggestions. A suggestions je jako taková rychlá nápověda, co se vlastně nabízí. Typicky jako v těch nějakých tady dropdownech a nabídkách rychlých jako toho doplnění, který ale už nutně nemusí být, jako že to tam má ten uživatel dopsat, ale už mu nabízíme rychle nějaké nabídky těch objektů, který máme. A search je to jakoby hlavní vyhledávací funkce na tu běžnou navigaci v těch produktech a v tom celém katalogu. Tak. My jsme s těma funkcema experimentovali v podstatě se všema a náš suggestion se většinou neschodoval s výsledky toho searche tak, že by to bylo jako uživatelsky komfortní. Takže vlastně v okamžiku, kdy se nám něco nabízelo a my jsme třeba zmáčkli enter a šli do detailu, tak tam byly pak produkty jiný, tak jsme vlastně úplně kompletně přišli jenom na jednu funkci a na ten search. Autocomplete nemáme. Naší aplikaci. Pokud si tu službu budete pořizovat, tak super je, že existuje ve variantě zadarmo pro nějaký vývoj a testování. Nicméně pak vlastně ta SKUčka jsou limitovaná nebo poskytují nějaký výkon a nějaká omezení. Jo. Takže neliší se to jenom tím tady názvem a těmi limity, které jsou tady uvedeny, třeba počet těch indexů, které se v té službě dají pořídit, a počet toho, jak se ta služba dá škálovat, ale liší se i tím základním výkonem, který za tu službu je poskytnut. Jo. A trošku na téhle službě triky je, tak ten výkon je pak jakoby nějaká ukázka, co si pod tím máme představit v Microsoftí dokumentaci. Takže pokud my vlastně ty ceny, co tam byly uvedeny, takže v tom basicu nějakých 60-70 euro, v tom S1 nějakých 260 euro, tak jsou za jednu instanci a jedný partition a jednu repliku. A v podstatě ty partitiony a repliky jsou jako dimenze, do kterých tu službu můžeme škálovat, když škálujeme vlastně výkon. Když vezmeme tu S1, tak prostě úplně v tom základu, tak se bavíme o tom, že ta služba je schopná odbavovat nějakých a tady přečtě si ten článek, jak oni to testovali. Jo? Teď to nechci tady všechno hodit do jednoho koše, záleží, jaký máte data, jak s nimi fungujete, ale bavíme se o paralelním běhu jako jednotek až malých desítek requestů za sekundu. A pokud to někde nestačí, tak je prostě potřeba škálovat, ale každým škálováním násobíme cenu. Jo? Takže prostě pokud se z jedničky chceme v jednom rozměru dostat na desítku, tak už platíme jako 10x víc, pochopitelně. No a vlastně trošku triky jsem začal na téhle službě. Je vlastně, tady to je její SKUčko, když tady povídám o škálování služby, tak ano, můžete škálovat tady ty partitiony a repliky, ale nemůžete přejít ze standard 1 na standard 2 nebo naopak. Microsoft říká, že ten jako level je daný for a lifetime, tedy jako navždycky. Když chcete jiný, musíte tu službu dropnout, založit si novou, nastavit si, jakou tu úroveň chcete a data, prostě vystavit si to jako znovu. Proto můj úhel pohledu je, že v Azure Searchi jako nemáme žádný zdroj pravdy, žádná data, která bychom nedokázali jednoduše rekonstruovat odinut, ale my máme jako primární úložiště dat v SQL databázi a vlastně data sem do Azure Searche pravidelně aktualizujeme a nahráváme. Jsme schopni to rebuildit během, řekněme, desítek sekund. Jo,
Tabulku s performancem jsem ukázal. Tak jo, dostupnost služby, služba je dostupná ve všech běžných datových centrech. Nějaký 3 jsem tam našel, že jich to není, ale přestože je všude dostupná, tak se vám může stát, že si ji v nějakém žádaném datovém centru nepořídíte. Typicky mně se to stává opakovaně ve West Europe a opakovaně nejsem schopen ve West Europe tu službu založit, protože prostě poptávka je příliš velká a už jim tam ty servery vypadávají asi z okem. Když potřebuju, tak tu službu zřídím v jiným datovým centru. Tak to prostě je. No a pokud budete chtít s tou službou programovat tak a základně se seznámit, v dokumentaci najdete do Microsoftí dokumentaci na této stránce návod, jak na to, včetně gitový repozitory nebo odkazu na GitHub s demem, kde v podstatě je ukázka toho, jak se s tím zachází. A my si to tady na nějakém podobném příkladu, na kterém chci něco ukázat, projdeme. Nevycházím tady z toho Microsoftího dema. Tak já tady trošku udělám si nějaký prostor. Tak, já teda, nemáte někdo A4 papíru? Moje myš není kompatibilní, jo, tady je nějaký papír. Není kompatibilní s tím podkladem, jo, fajn. Tak, pokud budete chtít tedy s tím Azure Searchem pracovat a programovat, tak typicky potřebujete tenhle ten Nuget balíček, Azure Search Documents, a budou se vám hodit namespacey, vlastně tyhle ty 3, se kterými prostě budeme pracovat v těch ukázkách. Tak, první co, budu tady mít jednoduchý demo, který bude jenom data vyrábět, nebo vyrábět index, plnit daty a dotazovat se, pak se přepneme zpátky do prezentace a pak si povíme ještě další pokračování. Tak, pokud možno ne. První, co budete někde potřebovat, je jako vyrobit si nějakého klienta nebo nějakou třídu, pomocí které se bude s tím Azure Searchem pracovat. A první, co zjistíte, že jsou tam ty klienti 2. Search klient a Search Index klient. Search klient slouží opravdu k vyhledávání, to znamená, ten si vyrobíme tehdy, když už máme data hotový, poskládaný ty indexy, nalitá data a chceme stavět dotazy. A jinak je to úplně jako jednoduchý, prostě se vyrobí instance téhle třídy, té se dá nějaký index, pardon, nějaký endpoint index a nějaké credentials. Druhý index mi slouží k tomu, ten search index klient, teda, pardon, ne druhý index, druhý klient, search index klient, slouží k tomu, abychom pomocí něj tu službu, no, obsah data té služby Search manažovali. Takže pomocí něj budeme zakládat, případně mazat indexy a nahrávat do indexu data. Oprávnění je možný řešit přístupový údaje, nechci říct oprávnění, přístupový údaje můžeme řešit dvojím způsobem. Buď to ten Azure Search použijeme tak, že máme k dispozici admin nebo klíče prostě, anebo používáme klasický RBAC permissions a používáme managed identity, Azure, default Azure credentials, který tady dneska několikrát Ondra ho ukazoval ve svém demo tady, takže k tomu nic dalšího nebudu povídat, ale to je v zásadě všechno. Ty klíče, kde je získáme, tak to získáme v portálu, kam teď nejsem přihlášený, tak tady s tím nebudu ztrácet čas. Je to prostě jako na každý jiný službě, tak máte k dispozici 2 tobry. Asi jsem dal na Agli a ono se to leklo. Tak,
Takže máte k dispozici dva admin klíče a můžete si nechat udělat, kolik chcete těch query klíčů. A query klíče, jak napovídají, jsou jenom pro dotazování, ten admin je prostě na správu. Já si ten klíč tady pak někde zneplatním, takže vůbec nevadí, že vám ho tady dneska a teďka líknu. No dobrý, tak máme úplně jako jednořádkově vyřešený ty klienty, kterými se budeme dotazovat. A první, co budeme potřebovat, je tedy vlastně vyrobit ten index samotný. Index samotný budeme vyrábět tím, že si prostě uděláme strukturu, nebo prostě instanci třídy search index, a řekneme jí, jaké fieldy chceme, aby v tom indexu byly, a naparametrizujeme je. Tak. Takže tady si připravím strukturu search index s názvem 01 a říkám, že tedy obsahuje buď simple, anebo search field. Ty search field jsou ty fieldy, které pak bude v nich vyhledávat. Full textově simple field jsou ty ostatní, pomocí kterých můžeme filtrovat, řadit a podobně. Říkám jejich jméno, říkám jejich datový typ a pak je tady takový is hidden, to je právě, jestli ten údaj je retrievable, jestli ho můžu z toho Azure Searche načíst, nebo jestli tam prostě si ho má jenom uložit a už ho nebudeme vyčítat. Jo? Nemá smysl většinu těch full textových údajů z toho Azure Searche načítat zpátky do aplikací, jenom v nich chceme vyhledávat. Jo? A jestli se podle nich dá filtrovat. To, co jsme viděli na tom obrázku před chviličkou, jestli je facetovatelný, ukážem si následně řaditel, jestli se podle toho dá řadit. A je tam analyzér, ke kterému se dneska za chvilku dostaneme. K čemu to je dobrý. No a následně tedy na search index klientů udělám create or update index. Prostě řeknu, hele, vyrob mi ho a jestli tam je, tak mi ho uprav do té podoby, kterou ti dávám. A dokonce mu tady můžu říct, že mu povolím downtime, že prostě, jo, pokud se ta struktura liší tak hodně, že si potřebuješ na chvilku vzít jako šlofíka a udělat to jako mimo jako zátěž, tak ti to dovolíme. Nicméně, ne vždycky se podaří ten index z jedné struktury zpracovat na druhou. A to jde zejména o ty fulltextový data. Protože fulltextová data, tady v tom případě to je name a code, nebo ta textová data, která slouží pro fulltextový vyhledávání, si ten Azure Search zpracuje a uloží si ten výsledek toho zpracování a už nemá ten originál. A pokud my mu řekneme, že chceme nějaký jiný analyzér, ať je to, co je to, uvidíme za chviličku, tak on by potřeboval vzít ta zdrojová data a znova je zpracovat, ale on je nemá. Tak takovou operaci nám vlastně nedovolí ten Azure Search udělat. Nemůžeme takhle index aktualizovat. A v tom případě jako my se s tím musíme nějak vypořádat. Buď takovou akci udělat nechceme, tak ji dělat nebudeme. A nebo jako do toho jdeme tak, jako naopak chceme. A prostě když dovolíme ten downtime, tak dovolíme tak drsný downtime, že ten index celý smažeme a založíme tu strukturu znova a nalijeme do ní data. Jako, jak to kdo bude dělat, nechám na něm, ale jenom říkám, tohle se může stát, tak se s tímhle se jako je potřeba nějak vypořádávat, nebo to neřešit a nedovolit, že se něco takového kdy může stát. Prostě když potřebuju udělat, když potřebuju udělat změnu analyzéru nebo nějakou breaking change, tak vlastně potřebuju přidat nový stoupeček a ne ho měnit. To, že nemá data, je jako možný. Tak dobře, tak teď se nám data založily, nebo ten index založil, potřebujeme do něj dostat data. Tak jak jste si tady možná mohli všimnout, já jsem jako názvy těch fieldů použil jméno nějaký property, nějakého existujícího objektu a vlastně ten objekt mi reprezentuje jeden ten záznam, který pak budu mít v tom Azure Search, nebo který budu do Azure Search nahrávat. To, jaký jsou tady fieldy, je teď nepodstatný. Prostě jsem tady někde nějaký naházel a budeme používat teďka name code a později ještě několik dalších. Takže pokud já chci dostat data do toho Azure Searche, tak vlastně si úplně jednoduše vyrobím instance. Nás teď budou zajímat ty první tři záznamy, na nich budeme pracovat. Kde máme nějakou jídelní židli, jídelní stůl a nějakého keramického andělíčka. A další už jsem dal jenom pro facetování, nebudeme v nich vyhledávat.
a prostě vyrobím takhle jednoduše instanci těch dat a vlastně ta data podstrčím tomu klientovi, koukám ne tomu get search index klient, ale get search klient, search klient jenom. A prostě mu řeknu, tady máš množinu dat, uploaduj je tam. A ono to vlastně ty, podle toho klíče ta data vlastně vymění za ta, která tam už jsou. Můžete data mergeovat jako v dokumentové databázi nebo updateovat vybrané sloupečky. Všechny takovéhle věci to jako se s tím dají udělat. A prostě takhle jednoduše se tam data dostanou. Mám instance, zavolám nad nimi jednu metodu, jsou tam. Mám tady záměrně task delay jenom pro účely tohohle dema, protože když tam data nahrajou, tak chvilku trvá, než se zpracují a další dema, která se dotazují, by mi nefungovaly bez malinký nebo aspoň malinký prodlevy. No a pokud si data filtrovat, tak já si tady odscrolluju dolů. Teď už teda mám index vyrobený, mám tam data a chci se dotazovat na záznamy v tom Azure Searchi. To, co jsme viděli, nebo v té podobě, jakou jsme viděli na tom jednom obrázku s tím JSONem a v tou podobou, jak to funguje. Takže zase vyrobím si klienta nad nějakým indexem a to, co jsme viděli na tom obrázku. Řeknu, jaký je ten mód vyhledávání. Říkám, že chci, aby v tom query, kterou se předá pak tady, aby vlastně všechny ty výrazy, všechny ta slova byla v tom výsledku. Že budu filtrovat podle nameu, že budu selektovat jenom kód ze všech těch řád, nebo ze všech těch sloupců nebo fieldů, mě zajímá jenom kód. A že podmínka vlastně je taková, že mě zajímají jenom takový řádky nebo dokumenty, které mají enable for web nastaven na true a in stock nastaven na true. Takže pak vezmu klienta a vlastně strčím mu tady ty search options, strčím mu ten stringový query, který tady uvidíme za chviličku, tady o pár řádek výš, a dostanu odpověď, dostanu results a v results jsou výsledky, které jsou vlastně díky tomu, že tam předávám ten generikum zase toho objektu, který mám ve storage, nebo který používám, ne ve storage, v searchi, tak díky tomu getResult se mi to deserializuje tady do instancí téhle z té třídy a já už pak můžu z toho searchResultu ten dokument, to je ten generický typ, vypsat ten jeho kód. Můžu tady ve výsledkách vidět ten total count, kolik těch záznamů je celkem, abych věděl, jestli mám načítat další stránku a tak dále a tak dále. No a tady v tom demo, který za chviličku pustím, tak se budeme dotazovat na jídelní stůl a zase kapitálkama ten jídelní stůl. A když Azure Search, síťová konektivita a všechno ostatní dovolí, tak si myslím, že bychom měli vidět, že se nám teda data do Azure. No, sám založil index, to nikde nevypisujeme, naplnil daty a že v okamžiku, kdy hledáme jídelní, tak se nám najde, to je ten kód jídelní stůl a jídelní židle. Hledáme ale v názvu, nehledáme v tomhle kódu. Jo? Jídelní stůl, najde jídelní stůl a tady nějaká chyba v tom výpisu do konzole, že já to tady mám s dlouhým U a tady se to objevuje v tom logu s krátkým, to neumím vysvětlit. Ale je to pro nás teď strašně důležitý. A vlastně nám to nachází ty dokumenty tak, jak čekáme. A data, hledáme tady jídelní židle, jídelní stůl, anděl keramický, nachází nám to tenhle stolek, při hledání jídelního stolu, tak, jak potřebujeme. No a tím jsme se dostali na ten první hřbet, to je učící křivky, kdy nám to všechno krásně funguje. A je potřeba zjistit, že to zase tak růžovej ten svět není. A že v okamžiku, kdy najednou začnu hledat slovo jídelní, to znamená bez diakritiky, tak to se asi nepovedlo. To asi pro češtinu jako nám trošku jako nevyhovuje, jo. Dobře, začneme bádat, co s tím za chvilku. Další problém, který teď a za chvilku budeme mít, to je
je, co když budeme chtít jakoby hledat podle části, co nám, že nám tam uživatel napíše kus a uživatel nám tam napíše jenom kus a my budeme chtít jako najít ty produkty nějak líp. A tady je to jako hrozně zajímavý, protože jídelní S nám najde jídelní stůl i jídelní židle. Jídelní ST nic, jídelní STU taky nic a jídelní stůl nám najde jídelní stůl. A to je divný, ne? Když hledáme jídelní stůl, tak aby to nic nenašlo a na stůl našlo. Ale to je přesně ten level té učící křivky, že jako musíme zjistit, proč to tak je. A ještě doplním, že teda první, co začneme řešit, že jako na tu učící křivku, nebo na tým levelu té učící křivky, tak tam napíšeme nakonec hvězdičku. Jo. A jídelní S už nám to zase jako nachází jinak. A dokonce si myslím, že jeden z těch případů jako neumím vysvětlit. Jo. Ale proč jídelní S najde stůl i židle, je vlastně důsledkem analyzéru. Ha, co je analyzér? No, ten Azure Search, když ta data zpracovává, když mu je jako pošleme, on je zpracovává, vyrábí si tu svoji strukturu, a, tak analyzér je to, co říká, jakým způsobem bude fungovat. A ty analyzéry jsou takzvaně jako vestavní. Tak teď nevím, jestli tady mám někde link zrovna. Azure Search. Možná, že to je přesně ta stránka, která má říct, že vlastně jsou tady standardní. Tak to ne. Dobrý. Jsou standardní, tedy jako vystavěný v té službě Azure Search a jsou built-ins, to je věc, to bude ono. Ale ne, chci ty druhý. Language, už jsme doma. A tady je dole tabulka, jo. A jsou tady vlastně tím, jak je to postavený nad Lucene, svou textovou službou, tak třeba pro češtinu je tam analyzer CS Lucene a pak Microsoft ještě udělal svůj vlastní, a ten máme teď použitý. A prostě ten říká způsob, jak se to pod pokličkou zpracovává. Microsoft dal nějaký vylepšený. OK, a prostě tady ty jsou vestavěný a tohle z toho rozhoduje o tom, jak se vlastně ten vstupní text rozseká na tokeny, na slova. Jestli pomlčka má rozsekávat na slova nebo ne, jestli tečka jo nebo ne. A taky to říká a to, že vlastně třeba v češtině se nám ukládají kořeny slov, ne ta originální slova. Já tady mám někde ukázku, která by nám měla ukázat, že my si můžeme tohle z toho nechat vypsat. My si můžeme říct od toho indexu, říct analyze text, ten index, řekneme, že tam pošleme jídelní stůl a stůl a že se zeptáme na to, jak vypadají ty tokeny, do kterých to Azure Search v tom daným indexu rozsekává. A teď nevím, proč se stalo, jestli tam mám někde chybu, nebo jsem neaktualizoval index, nebo co se stalo. Ale tady z toho, jo. Vím, kde se stala chyba. Tady se dává indexer a tady má být CS Lucene. Tak. Jo. Takže když mu pošleme jídelní stůl, tak on to rozseká na dva slova. Jídeln, jo, je tam dlouhý i, to je důležitý, a není tam to i na konci. Prostě hledal kořen toho slova. A z toho stůl si neví rady, tak to nechá. To nemá žádný kořen. Zatímco stůl našel kořen stol a to si uložil pod pokličkou do svýho seznamu. Prostě tadyhle ty výrazy, no, to je ty termy, tokeny. No, proto nám nefunguje vyhledávání STU, protože prostě to je STU, ale on má uložený stol.
A vyhledávání podle S nám funguje proto, že v tom analyzeru je to takzvaný stop word, tedy nepodstatný slovo, tak ho úplně ignoruje. Takže jako existuje mechanismus, odnese ty si z toho, kde můžeme Azure Search říct, hele, řekni mi, jak vypadá z toho vstupu, jak vypadá ten výstup, který si ukládáš. Můžeme vám si zapamatovat, jako na který pozici ten token je a tak dál, a tak dál. Ale to teď tady pro nás není úplně podstatný. Tady jsem nepřidal cancellation token. Tak. No a pokud teda čelíme tady tomu problému s tím jídelním stolem a chceme nějak jako to začít řešit, tak začneme spadat do té druhé části, že se nám to vlastně stalo tak trochu jako ugly. Ne bad, ale ugly a musíme se s tím vypořádat. Jo? Máme problémy s tou diakritikou. Prostě ten minimálně, ještě posledník dál, minimálně ten analyzer CS Lucene nám to rozpadl na jídeln a stol a proto nám to nenachází jídelní. Protože jídelní zůstane jídelní, je jiný než jídelní, není tam schoda. Esko nám to našlo víc, protože prostě podle Eska se nefiltruje jídelní stůl. ST a STU nám to nenašlo, protože se hledá stol a hledá se to na schodu těch tokenů. Dokud tam tady dáme hvězdičku, což to je v tom té ukázce. V indexu máme uloženo stol, to je důležitý. Takže když hledáme stůl, tak se nám to nenajde. Ale mám pocit, že ten druhý bod tady podle toho výpisu má být zelený, to je jedno. Jo, takže tohle jsme si řekli, že ten analyzer odstraňuje zbytečná slova, stop wordy, a, s, od a podobně. Rozděluje text na části, mezery. Převádí ho na lowercase, aby nezáleželo na velikosti. Zjednodušuje výrazy na kořeny slov. A tohle dělají ty jako language analyzery, ty jako vestavěný jazykový. A pokud my začneme tomuhle čelit, tak máme ještě tu možnost, že si vlastně dokážeme říct, že chceme nějaký jako náš vlastní analyzér, že mu chceme říct, jak vlastně má ten text rozdělit na ty tokeny a jak má fungovat. Takže teď, když tady spojím dohromady slova jako ještě character filters, ty můžeme tečky vyměnit za mezery a tak. Tokenizers, to sekání, token filters, filtrování tokenů, třeba by tam nebyly duplicity a tak. Tak když tak mě neberte za slovo, že někde některé věci pomíchám dohromady, co z toho je co. Používá se to ve stejném kontextu k přípravě toho analyzéru. No, takže prostě pokud někde chci řešit whitespacy, můžu tady řešit ten ASCII folding, lowercase a tak dál. Jsou tady ten význam je, nebo ten seznam je tady další. Klasik, hngram, tím se dostaneme. Lowercase, že to má dělat. A spoustu věcí. Jo. Třeba ten hngram je takový jako, když jsem to četl v dokumentaci, říkal, jako k čemu je to jako dobrý. Jo? Proč by někdo, hngram, když mám slovo ahoj, tak mi z toho slova ahoj udělá 4 tokeny. A, ah, ah, o, ahoj. To jsem si dobrý, jako jo. No tak. A nakonec jsem zjistil, že to je přesně to, co se nám jako hodí, jo. Protože v okamžiku, kdybychom chtěli třeba řešit tady ten náš jídelní stůl, ale dokonce ještě tak, že hledáme podle IDST, nedokončili jsme ani jedno slovo a chceme to najít, tak se nám hodí si to převést na malá písmena, odstranit diakritiku a udělat ty hngramy. Udělat prostě ty texty a potom, když vlastně uživatel na vstupu zadá jde, st, tak nám to najde ten token pro, z toho hngramu jde, ten tučně vyznačený, a pro ten st ho tam taky jistě máte. A vyřadili jsme veškerou češtinu. Pro náš účel to bylo třeba dobrý. Tak. A to si necháme za chviličku. Takže pokud potřebuju řešit analyzery, tak se vrátím do kódu, který vyrábí indexy. A
vlastně řeknu do toho indexu, že nejenom, že jsou tam fíldy, ale že jsou tam i nějaký analyzery a nějak je nakonfiguruju. A protože vás tady nechci trápit víc, než je potřeba, tak já skočím rovnou tady na to, že jeden indexer je jenom lowercase a ASCII folding a druhý máme i ten edge ngram, který se dělá tak, že je to teda token filter, který si někde tedy následně tady doufám taky přidám. Jo, tady je token filter přidaný, kde říkám, že minimální délka je 1 až 300. A minimální délka může být dobrá k tomu, když hledám podle jednoho slova a třeba chci doplňovat až při znaku 3. Že vlastně s ahoj by mě to udělalo nejkratší token aho o 3 znacích. První nápad třeba jsme takový měli to použít, ale pak se ukázalo, když napíšu jde s, tak to se nemá 3 znaky a zase jsme nenacházeli schodu, protože to esko nemělo odpovídající token ve výstu nebo v tom indexu. No a v okamžiku, kdy tedy si do toho indexu použiju, který jsem tam dal, my index, my demo analyzer 2, místo toho CS Lucene, znovu vyrobím index, znovu do něj naleju data, musím, dojde teď opravdu k smazání a založení toho indexu, tak už nám to ty výsledky hledání bude dávat jiný. A nepotřebuju řešit vůbec tu nějaký doplňování hvězdiček někam. Tak. A už nám to nachází jídelní stůl, tak jak to přesně my chceme. Tak. To je vlastně. Když tam budu psát jenom nějaký části těch slov, podívejte, nachází to, funguje to pro tenhle účel. Dobře, neříkám, že to je vše spásný na všechno. Tak. Jo. A já jsem tam dal hledat ještě jedna soda a ono mi to našlo jídelní stůl. Tyjo. A tak super, že to nachází, když má, ale něco je špatně ještě. Jo. No co je špatně? Prezentace. No špatně je, že ta jedlá soda se nám rozpadne za ty n-gramy, které začínají od délky 1, tedy j a s. A vlastně jakýkoliv tady z těch tokenů, který odpovídá tomu jednomu slovu, tomu jedlá, stačí na to, aby jsme to našli. Takže pokud je tam slovo, který začíná na j a slovo, který začíná na s, no, tak se nám ten výsledek najde. Tak mi by se hodilo, aby vlastně k té protože ten analyzér se použije teda jak na to, co je v tom indexu, tak na to, co vyhledáváme. Tak tohle má takový jako jednoduchý řešení a to je prostě použít jiný tokenizer na vyhledávání a jiný na tu indexaci. Ukážu v kódu, bude vám to hnedka jasný, ale ne tady. Ale neposlouchá mě ani klávesnice, ani nic. Tak, create index. Já tady řeknu, teďka ne analyzer name, ale bude to index analyzer name. Tyhle bubliny člověka jenom. A druhý, co mu dám, je search analyzer name. Doufám, že to dělám dobře, ale myslím, že jo. A říkám strojkou. A ukážu, čím se liší. Liší se minimálně. Ta dvojka má tedy lowercase ASCII folding a ty n-gramy. Namalý bez češtiny nebo bez diakritiky a rozdělit na slovíčka. A ta trojka má lowercase ASCII folding a nemá tam ty n-gramy. Je tam unique, ale to není podstatný tady. Takže v tenhle okamžik, když to pustím, tak si myslím, že už bychom se měli dostat do stavu, který nám vyhovuje, tedy tam, kde chceme najít to, co hledáme, tak se to najde a tam, kde to nečekáme, tak se to nenajde, protože prostě ty uložené
tokeny toho jídelního stolu vypadají. Tak jak jsou ty prostřední odrážky, ta jedlá soda se nám rozpadne jenom na ty dva tokeny a ty z tom výsledku nejsou a jsme happy. Tak. A poslední, co je jako takový oblíbený na všech těch e-shopech, jsou facety. A facety je takový mechanismus, pomocí kterého, když si tady vezmu teď Alzu, a když se budeme dívat tady do toho červeného rámečku, tak vidíme u těch produktů, že když zaškrtneme Alza Power, tak budeme mít jenom 24 produktů. A já budu postupně zaškrtávat tu první checkbox v té sekci značka, v tom typ baterie a pak první v tom velikost baterie. Jo. A vždycky si všimněte, že když to zaškrtnu, tak se mi změní počty těch produktů, ale logicky jenom v těch ostatních kategoriích. Jo. Protože já jsem zaškrtal 24 těch Alza Poweru a těch jednorázových baterií je jenom 24 těch Alza Powerácky. A když vyberu těch 21, tak se mi změní ostatní zase. Jo. Když zaškrtnu jednorázová, tak se mění číslička jenom u těch jiných. A podobně samozřejmě u každého dalšího. A tohle bychom chtěli, a bylo hezký, kdybychom to dokázali naimplementovat do e-shopu. No tak. Něco se stalo. Vy vidíte. Jo. Tak. A na to je jednoduchá odpověď, to je v té části teď do bad. Tohle prostě research neumí, nebo nenašel jsem nikde žádnou zmínku, že by to, tohle přesně uměl. Azure Search umí facety, ale není to tohle, co bychom od nich chtěli. To umí třeba Elasticsearch. Ten opravdu umí říct, dej mi facety, máte na to strukturu a on ty hodnoty prostě dá předpřipravený, nemusíte proto nic dělat. Azure Search má facety, ale ty facety jsou vlastně, nebo že oni říkají, kolik je těch produktů na té kategorii. Zejména tady, když mám třeba teď zaškrtnout toto Alza Power, kolik je, jo, teď filtruju jenom podle Alza Power a mám tu nula produktů značky Varta, ale přesto mi dokáže říct, že 139 by jich tam bylo, kdybych neměl to Alza Power nebo něco jiného zaškrtnutého. A to právě neumí ten Azure Search, protože on ty facety dá jenom pro ty výsledky vyhledávání. Takže v okamžiku, kdy mám zaškrtnuto Alza Power, tak mi nedá, neumí dát ta čísla pro ty značku, no protože tam žádný ve výsledcích mi nevrací. Pro něj jsou všechny nulový, nejsou tam. Jo? Ale uměl by mi dát ten typ baterie a velikost baterie. Kdyby to, nedej bože, s Azure Searchem teda chtěl někdo jako workaroundovat, tak musí jako pro tuhle situaci těch zaškrtnutí tří udělat vlastně tři dotazy do toho Azure Searche. Vždycky ten jeden checkbox jako jednu tu kategorii odebere, že se podle ní nefiltruje a z toho si ty facety nebo počty vyčte, jo, ale to mi přijde jako z holý šílenství. Co to teda umí? Umí to zaseknout PowerPoint? Dobrý, nevadí. Co to teda umí? Pokud vlastně jsme si tady řekli, že chceme filtrovat třeba pro něco, co teď není ve skladu, protože jsem si tam taková data připravil a má to cenu větší než 100, tak si můžeme říct, že chceme facety podle tagů a třeba podle ceny v intervalu 100. Ukážu vám to jako na demo jenom a vlastně vypíšeme si, jaký hodnoty vlastně tam k tomu jsou a na tom si to můžeme popsat. Tak já tady zapnu to správný demo. Tak. Takže celkem se nám zafiltrovalo na tu podmínku 13 produktů. Z toho jeden měl, tag 1 byl na 5, tag 2 na 3, tag 3 na 4 a tak. A vidíte, že ten součet nesedí. Prostě ten tag
nebo jeden produkt může mít víc tagů a já dokážu dostat tedy kolik, nebo jaký tag se vyskytuje kolikrát. Ale jenom na těch výsledcích hledání. Takže pokud teď filtruju podle toho Alza Power, tak tady nejsou započítané ty varty logicky. A můžu třeba ty facety použít i na takový intervalové výsledky, typu zase, jestli jste viděli třeba na Amazonu, kde je cena 0 až 499 euro a pak další, jako nějaký takovýhle intervaly, tak tady můžu mít interval od 0, že se vyskytuje v těch 13 produktech dvakrát, od 100, 200, 300, 400, kolik jich tam je. Takže takhle se dají použít facety v Azure Searchi a je to tak to, co ten Azure Search okolo těch facetů umí. No a já myslím, že se dostáváme na úplný konec. Poslední, co tady mám, to be continued. Co ještě Azure Search umí, zajímavé věci, je vektorové vyhledávání. Vektorové vyhledávání si můžete tady na produktu představit, takže když dáte vyhledat ledničku, tak vám to nenajde chladničku a naopak. Ale přitom jsou to slova, které znamenají to též. A takových významových podob bychom vlastně mohli mít víc, že vektorové vyhledávání následně, pokud se budeme se bavit na jako nějaký názvy slov a nebudeme řešit tak tu češtinu, jak jsem to řešil, tak vlastně oni najdou pro každé slovo nějaký vektor v mnoha rozměrným prostoru a ty slova, které jsou významově podobné, jsou v tom mnoha vektorovým prostoru k sobě blízko. A pak můžu hledat jako slova podobná chladničce a podobně. A semantické vyhledávání, které souvisí v podstatě s porozuměním a hledanému výrazu a dohledávání nějakých jako v podstatě významů na základě tak, jak bychom my jako lidi chtěli formulovat dotaz a je to pro mě zahranou toho, co jsem jako kdy použil, takže o tom nedokážu nic moc říct. A tím je to za mě všechno. Jestli máte nějaké dotazy, zkuste, nevím, jestli budu schopen vám na všechno odpovědět, ale klidně se ptejte. A nemáte-li dotazy, velký respekt, že jste tady vydrželi v pátek večer. Ještě tady moji přednášku k Azure Searchi a já vám děkuji za pozornost.